tatínku. Bang, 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 bang. Jsi tuhej. Vyhrál jsem. A dělej pak spát. Tatínku, to nesmíš střígo. Možná od něj si můžeš vzít taky. Jestli nebude, bude hrát tady strejda. Čuráku. Můj Majka. A teď je sen. Hej, co tady děláš? Jsi souboj? No, A já jsme venku, jenom tady něco zapneme, aby jsme se nenudili. Tady jdeme na to. Ty nás nejdeš zabít. Náš zavírek usnul. Bude se mu zdát krásný sen, tak, že se mu bude zdát krásný sen, když někdy v noci masturbuje, ale to ne, vás nezajímá. Ano, tak tento sen končí a děkuji, že jste to viděli. A shledanou.